Čteme ze Srimad-bhagavatam, zpět 4. kapitola 20, sloka 21. Sahadi rajo rachitanjali harim. Sahadi rajo rachitanjali harim. Vilokitam nashakad ashulochana. Vilokitam nashakad ashulochana. Nakinchano vacha shabashpa viklavo. Nakinchano vacha shabashpa viklavo. Rido paguyamun adada vashtita. Rido paguyamun adada vashtita. Translation. The original king, Maharaj Prithu, his eyes full of tears and his voice faltering and choked up, could neither see the Lord very distinctly nor speak to address the Lord in any way. He simply embraced the Lord within his heart and remained standing in that way with folded hands. Původní král Maharaj Prithu s očima plnýma slz a chvějícím se zalknutým hlasem
Nejenže pána jasně neviděl, ani ho nedokázal nijak oslovit. Objal ho ve svém srdci a zůstal stát se sepjatýma rukama. Do you repeat the verse? Just read the repeat. Yeah. Purport. Should I read the whole thing or one paragraph at a time? Purport by His Divine Grace, ACBSP Swami Prabhupada. Just as Krishna is addressed in the Brahma Samhita as Adipurusha, the original personality, so King Prithu, being an empowered incarnation of the Lord, is referred to in this verse as Adiraja, the original or ideal king. He was a great devotee and at the same time a great hero, who conquered over all undesirable elements in his kingdom. He was so powerful that he was equal in fighting to Indra, the king of heaven. He gave protection to his citizens, keeping them engaged in pious activities and devotion to the Lord. He did not collect a single cent of taxes from the citizens without being able to give them protection from all calamities. The greatest calamity in life is to become godless and therefore sinful. If the state head or king allows the citizens to become sinful by indulging in illicit sex life, intoxication, meat eating, and gambling, then the king is responsible and he has to suffer the resultant sequence of reactions for the sinful lives of the citizens, because he levies taxes on them unnecessarily. These are the principles for a ruling power, and because Maharaj Prithu observed all the principles for a ruling chief, he is referred to here as the Adiraja. Význam. Stejně jako je Krishna osloven v Brahma Samhitě jako Adi Purusha, původní osobnost, tak i král Prithu, jakožto splnomocná inkarnace pána, je v tomto verši označen jako Adi Rajaha, původní, ideální král. Byl velkým oddaným a zároveň velkým hrdinou, který ve svém království přemohl všechny nežádoucí živly. Byl tak mocný, že se v boji vyrovnal Indrovi, králi nebes. Chránil své občany a neustále je zaměstnával s božnými činnostmi a oddaností pánu. Nikdy by od nich nevybral na daních ani korunu, aniž by je dokázal ochránit před všemi pohromami. Největší pohromou v životě je stát se bezbožným a tudíž hříšným. Když hlava státu nebo král dovolí občanům hřešit prostřednictvím nedovoleného sexu, požívání omamných látek, pojídání masa a hazardování, nese za to zodpovědnost. A jelikož od nich neoprávněně vybírá daně, musí si za jejich hříšné životy vytrpět výsledné reakce. Takové jsou zásady vládnutí. A jelikož se jimi Maharaj Prithu řídil, je zde označen jako Adi Raja. Even a responsible king like Maharaj Prithu can become a pure devotee of the first order. We can distinctly see from King Prithu's behavior how he became ecstatic, both externally and internally, in pure devotional service. Just today we have seen in the newspapers of Bombay that the government is going to repeal its prohibition laws. Ever since Gandhi's non-cooperation movement, Bombay has been kept dry and has not allowed its citizens to drink. But unfortunately the citizens are so clever that they have increased illicit distillation of liquor, and although not being sold publicly in shops, liquor is being sold in public lavatories and similar abnormal places. Unable to check such illicit smuggling, the government has decided to manufacture the liquor at a cheaper price so that people can have their supply of intoxication directly from the government instead of purchasing it in public lavatories. The government failed to change the hearts of the citizens from indulging in sinful life. So instead of losing the taxes they collect to inflate the treasury, they have decided to manufacture liquor to supply the citizens who hanker after it. Dokonce i zodpovědný král, jako je Maharaj Prithu, se může stát prvocidním čistým oddaným. Na chování krále Prithu a jasně vidíme, jaké extáze vnější i vnitřní dosáhl v čisté oddané službě.
Právě dnes jsme si přečetli v bombejských novinách, že se vláda chystá zrušit prohibiční zákon. Od dob Gandhiho hnutí za nespolupráci platí v Bombeji zákaz prodeje alkoholu a lidé nesmějí pít. Občané jsou bohužel tak vychytralí, že zvýšili objem nezákonné destilace lihovin a přestože se alkohol neprodává veřejně v obchodech, lze ho získat na veřejných záchodcích a podobných abnormálních místech. Jelikož vláda nedokáže tomuto nezákonnému podloudnictví zabránit, rozhodla se vyrábět lihoviny levněji, aby lidé dostávali svůj příděl omamných látek přímo od ní a nekupovali si je na veřejných záchodcích. Vládě se nepodařilo odvrátit srdce občanů od hříšného života a proto se rozhodla, aby nestratila daně, které vybírá pro naplnění své pokladnice, vyrábět alkohol a dávat ho těm, kteří po něm práhnou. This kind of government cannot check the resultant actions of sinful life, namely war, pestilence, famine, earthquakes, and similar other disturbances. Nature's law is that as soon as there are discrepancies in regard to the law of God, which are described in Bhagavad Gita as dharmasya glani, or disobedience to the laws of nature or God, at once there will be heavy punishment in the form of sudden outbreaks of war. We have recently experienced a war between India and Pakistan. Within 14 days there have been immense losses of men and money, and there have been disturbances to the entire world. These are the reactions of sinful life. The Krishna consciousness movement is meant to make people pure and perfect. If we become even partially pure, as described in the Bhagavatam, nasta praeshu abhadreshu, by development of Krishna consciousness, then lust and greed, the material diseases of the citizens, will be reduced. This can be made possible simply by broadcasting the pure message of Srimad-bhagavatam for Krishna consciousness. Big commercial and industrial firms have contributed many thousands of rupees to a defense fund that burns the money in the forms of gunpowder. But unfortunately, if they are asked to contribute liberally to advance the Krishna consciousness movement, they are reluctant. Under the circumstances, the world will periodically suffer from such upsurges and outbreaks of war, which are the consequences of not being Krishna conscious. Taková vláda nedokáže zabránit výsledným reakcím hříšného života, jako je válka, mor, hladovění, zemětřesení a další katastrofy. Přírodní zákon je takový, že jakmile dojde k nesrovnalostem v následování zákonu Boha, což Bhagavad Gita popisuje jako dharmasya glani, neposlušnost vůči zákonům přírody či Boha, okamžitě přijde tvrdý trest v podobě nenadále války. Nedávno jsme zažili válku mezi Indií a Pakistánem. Během 14 dnů došlo k nesmírným ztrátám na lidských životech i k obrovským hmotným škodám a vyvolalo to znepokojení celého světa. To jsou reakce za hříšný život. Hnutí pro vědomí Krišny má lidi vést k čistotě a dokonalosti. I kdybychom se rozvíjením vědomí Krišny očistili jen částečně, jak popisuje Bhagavatam, našta prajeshu a bhadreshu, chtíč a chamtivost, hmotné nemoci obyvatelstva se zmenší. Toho lze dosáhnout šířením čistého poselství Srimad-bhagavatamu neboli vědomí Krišny. Velké obchodní a průmyslové firmy přispívají mnoha tisíci rupií na obranné fondy, které peníze spalují v podobě střelného prachu. Ale když je požádáme, aby štedře přispěli na rozvoj hnutí pro vědomí Krišny, zdráhají se. Za těchto okolností bude svět opakovaně trpět nedadálými válkami, které jsou důsledkem chybějícího vědomí Krišny. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gauramani Vishnuchalir Desai Sunyavai Tasyat Deshatale Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gauravakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarishya Kripa Sindhu Bhava Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha.
thank you very much for inviting us here to your beautiful temple ashram. Děkuji vám moc krát, že jste nás pozvali do vašeho krásného chrámu a ashramu. You have here an oasis of sanity in a very insane world. Jste oáza normálnosti ve velice bláznivém světě. And by Prabhupada's grace, this movement is spreading gradually in all the countries of the world. Prabhupádovou milostí se toto hnutí postupně šíří do všech zemí na světě. And he has given us through his words in the Bhagavatam and his other books, he's given us the basis for continuing to make it more and more sane. Prabhupáda nám dal základ prostřednictvím svých knížek, Bhagavatamu a jiných knížek, základ pro to, aby jsme mohli toto hnutí vlastně pokračovat. The tendency is that everything is so insane and so crazy. We grow up in that environment and it appears normal. A tendence je, že všechno je tak bláznivé a šílené a my v tom vyrůstáme a považujeme to za normální. But we can understand from Prabhupada's personal example and from his words, his writing, how crazy it is and what is actual normal sane life. A z Prabhupádových knížek a z jeho osobního života můžeme pochopit, co to znamená normální život, příčetný život. So here in the Bhagavatam we have Maitreya Muni explaining to Vidura the pastimes between King Prithu and Indra. Takže tady v Bhagavatamu čteme teď příběh o tom, jak Maitreya Muni vysvětluje Vidurovi o Maharajovi Prithuovi. King Prithu had intended to have 100 asvamedas, horse sacrifices. Král Prithu chtěl vykonat 100 ashwamedha obětí. And after he had completed 99, Indra became full of anxieties. A když vykonal 99 obětí, tak Indra se velice začal obávat. Because he had completed 100 asvamedas and he did not want to be surpassed or equaled by Maharaj Prithu. Protože on vykonal 100 obětí koně a nechtěl, aby ho Maharaj Prithu překonal. So he arranged to steal the horsemen for sacrifice. Takže zařídil ukradení toho obětního koně. And in that way disrupt Maharaj Prithu's attempt. Tím způsobem překazil pokus Maharaja Prithu. So now Indra has come with the Supreme Personality of Godhead, Lord Vishnu. A teď přišel pán Indra z nejvyšší osobností božství, panem Višnuem. And Indra is feeling very ashamed of his behavior. A Indra se velice stydí za své chování. And Maharaj Prithu on his side as a great Vaishnava, he gives up his anger and forgives King Indra. Protože Maharaj Prithu je Vaishnava, tak se vzdal svého hněvu a prominul Indrovi. And Lord Vishnu says to him that he, Lord Vishnu, is very much captivated by Prithu's elevated qualities and excellent behavior. A pán Višnu je velice uchvácen vlastnostmi a úžasným chováním krále Prithu. So here we have a hint from Srila Prabhupada and from the Bhagavatam how to captivate the Supreme Lord. Takže zde máme náznak od nejvyššího pána Šrila Prabhupády, jak uchvátit nejvyššího pána. By elevated qualities and excellent behavior. S našimi vlastnostmi a výborným chováním. And we see here in this verse that we study today the qualities of Maharaj Prithu, what caliber of devotee he is. A z dnešního verše vidíme vlastnosti Maharaja Prithu a na jaké úrovni on vlastně je. But in the presence of the Lord he's overcome with ecstatic symptoms. V přítomnosti pána byl přemožen extatickými příznaky. His eyes are full of tears. Jeho oči se naplnily slzami. His voice is faltering and choked up. Jeho hlas se zálknul a třásl se. And although he's a heroic king who can address all the citizens and be fearless in battle, now he cannot see the Lord distinctly nor speak to him. Ačkoliv je velkým králem, který promlouvá k občanům
společnosti, tak teď nedokáže spatřovat Pána a nemůže k němu promluvit. So he's called in the purport by Srila Prabhupada the Adi Purusha. Takže Srila Prabhupada ho nazývá tady ve významu Adi Purusha. Because he is not only a great king, but he's also a great devotee. Protože není jenom velkým králem, ale taky velkým oddaným. You can understand from Prabhupada's example the qualities of a great leader. Z Prabhupadova příkladu můžeme pochopit, uvidět vlastnosti velkého vůdce. And those same qualities are there in King Prithu. A ty stejné vlastnosti jsou v králi Prithuovi. The first and foremost quality, which is so much absent in today's leaders, are they're not self-interested. První a nejdůležitější vlastnost, která chybí dnešním vůdcům, je, že nemá sobecké zájmy. They actually want to benefit those people that they are leading. Že chce dělat dobro těm lidem, které on vede. So this is a kind of selflessness. Takže to je určitý druh nesobeckosti. And they do that not whimsically, but based on the instructions of the superiors. A nedělají to nějak náhodně, ale je to založeno na pokynech vyšších. The reason that Srila Prabhupada risked his life to come to the West was because his spiritual master requested that of him. Důvod, proč Srila Prabhupada přijel na západ, je, že jeho duchovní mistr ho o to požádal. In the same way, Maharaj Prithu, he actually did not want to rule, but he was requested by his spiritual masters. Stejným způsobem Maharaj Prithu nechtěl vládnout, ale byl o to požádán jeho duchovním mistrem. And we can see that because he had this mood of selflessness and of following the authorities, he was so successful. Můžeme vidět, že protože měl tuto nesobeckou náladu a následoval autority, tak byl velice úspěšný. Prabhupada writes one sentence that is important in this report. The greatest calamity in life is to become godless and therefore sinful. Tady je důležitá věta ve významu, když největší pohromou v životě je stát se bezbožným a tudíž hříšným. It is due to ignorance that people act in sinful ways. Kvůli nevědomosti lidé jednají hříšně. And because they act sinfully, therefore they suffer. A protože jednají hříšně, proto trpí. As Prabhupada mentions in this purport, there's war, there's pestilence, there's famine. Jak tady Prabhupada říká ve významu, kvůli tomu jsou války, mor, hladovění. And now in the European countries there are many more varieties of suffering. There's economic collapse. A v evropských zemích je ještě jiné utrpení, ekonomika kolabuje. People everywhere feel pinched by the lack of money. Lidé všude trpí nedostatkem peněz. And that creates great disturbance in their life. A to vytváří velký nepokoj v jejich životě. And the root of it all is ignorance. A kořenem toho všeho je nevědomost. So the king or the head of state, or you could say the leader, in any situation is responsible to give knowledge to the people. Takže v jakékoliv situaci král, hlava státu nebo vůdce je zodpovědný za to, aby dával poznání lidem. And the basic knowledge begins with, as in Bhagavad Gita, we are not these bodies, we're spiritual beings. A to úplně základní poznání je v Bhagavad Gita, že nejsme tato těla, jsme živé bytosti. And that has implications that go throughout our lives and throughout society, that basic fact. A tento základní fakt se potom rozšiřuje do všech oblastí života. That if I'm not this body, I'm a spiritual being, then why spend my life trying to make money to make this body comfortable? Jestliže nejsem toto tělo, ale jsem duchovní bytost, tak proč mám ztratit celý život vyděláváním peněz, abych zajistil pohodlí tomuto tělu?
oh, I spend my time trying to be famous or trying to be beautiful physically. Nebo se snažím stát slavným, nebo fyzicky krásným. All these things have the significance of sand going through a sieve. Všechny tyto věci mají stejný význam jako písek, který propadne sítem. And people who don't have this knowledge ultimately are frustrated and unhappy in their lives. A lidé, kteří nemají tohle poznání, tak jsou nakonec ve svém životě frustrováni a nešťastní. So one point that we can understand from our existence as a spiritual being že jedna věc, kterou můžeme pochopit z naší existence jako duchovní bytosti, we are part and parcel of Krishna. We have his qualities in a minute degree. my jsme částečkami, neudělitelnými částečkami Krishny a máme jeho vlastnosti ve velice malé míře. It is natural for the soul, for the individual, to want to worship a superior. A je přirozené, že duše, individuální duše má tendenci uctívat něco nebo někoho vyššího. And in the material world, that natural proclivity is perverted. A v hmotném světě tento přirozený sklon je zvrácený. So we find people worshiping cricket players. Takže vidíme, jak lidé uctívají hráče kriketu, They worship singers. uctívají zpěváky, Sometimes they worship actors or actresses. někdy uctívají herce, herečky. And you go into a room of some teenager, you see a big picture of some star. Když půjdete do pokoje nějakého teenagera, tak tam vidíte nějaký plakát, nějaké slavné hvězdy. So this is a perverted reflection of the soul's desire to worship. We don't know who to worship, neither do we find people that are qualified to be worshipped. Takže toto zobrazuje tu tendenci uctívat někoho vyššího, ale lidé nevědí, koho mají uctívat. By Prabhupada's grace, he's filled that vacuum for all of us. Že Prabhupada své milostí naplnil toto vákuum. In that we can understand who is worthy of worship and who is not worthy of worship. A my můžeme pochopit, kdo je hoden uctívání a kdo není. These people that are worshipped materially, if you look at their lives, they're full of the sinful activities, illicit sex life, intoxication, meat eating. Když se podíváte na životy těch uctívaných lidí, tak oni jsou plné hříšného života, zakázané sexuality, jedení masa, intoxikace, hazardování. So they are completely unqualified to be worshipped by anyone. Oni jsou naprosto nekvalifikovaní, aby je někdo uctíval. In fact, they are steeped in ignorance. Oni jsou ponořeni v nevědomosti. But if we look at Prabhupada's life, a life of purity, Ale když se podíváme na Prabhupádu život, tak to je život čistoty. and he has created followers who are also trying to be pure in every way. A jeho následovníci se také snaží všemi způsoby být čistí. So these are people who are qualified to be worshipped and to be followed. Takže to jsou lidé, kteří jsou kvalifikovaní k uctívání a hodně následování. And by their activities and their words they can eradicate our ignorance. A jejich činnostmi a jejich slovy můžou odstranit naši nevědomost. And once we act accordingly, we can become free from sinful activities. Když se tím budeme řídit, tak se zbavíme hříšných činností. And then actually experience happiness in our lives. A pak v našem životě zažijeme skutečné štěstí. In material life there's a great sense of dissatisfaction, discontentment. V hmotném životě je velká nespokojenost. That our tendency is when we see someone who has less than us, we become proud. A tendence je, když vidíme někoho na nižší úrovni, tak se cítíme pyšní. When we see our peers that have about the same platform as we are, we become competitive. Když se setkáme s někým, kdo je na stejné úrovni, tak s ním chceme soutěžit. And when we see superiors, we become envious.
Když vidíme někoho ve vyšším postavení, tak mu závidíme. So this is very unfortunate material consciousness. Takže to je velice nešťastné materiální vědomí. Whereas for one who is a devotee of the Lord, if he sees someone with less than him, he wants to help that person. Zatímco oddaný Pána, když vidí někoho na nižší úrovni, tak mu chce pomáhat. And amongst his peers, he or she becomes friends. A se svými rovnými se přáteli. And for superiors, we worship them and try to serve them. A uctíváme a snažíme se sloužit těm, co jsou na vyšší úrovni. And this leads to a feeling of satisfaction within ourselves. A to přináší pocit uspokojení v nás. And also in society, there's peace and prosperity. A taky ve společnosti bude mír a prosperita. One of the beauties of Krishna consciousness is that even if there's only one or two people who want to be Krishna conscious, it's not required that the whole society has to be that way. Krásné na Krishna vědomí je to, že i když že nemusí být Krishna vědomá celá společnost, ale stačí jenom jeden nebo dva lidi, kteří se snaží být vědomí Krishny. In a situation like communism, the whole country has to be communistic. V situaci třeba v komunismu, tak tam je nutné to, aby všichni byli komunisté. But in Krishna consciousness, you can just have a few people, perhaps it's just one or two, but they can accept this heart and soul, this knowledge, and change their lives and their consciousness. Ale ve vědomí Krishny stačí jeden nebo dva lidi, kteří začnou praktikovat vědomí Krishny a změní svoje srdce a vědomí. And in their own lives personally feel the truth and the beauty of Prabhupada's teachings. A ve svém vlastním životě potom vidí tu pravdu a tu krásu Prabhupádova učení. So in other words, we have the power individually to step out of the material whirlpool and make spiritual progress day by day. Jinými slovy, my máme tu moc nebo možnost vystoupit ven z toho materiálního víru a praktikovat vědomí Krishny. And we see the world differently, our priorities are different, our goals are different. A potom spatřujeme celý svět jinak, naše priority, naše cíle jsou jiné. So here in this beautiful ashram you have a small group, all oriented in the same way. Takže zde v tomto krásném ashramu máte malou skupinu, která je orientovaná stejným směrem. So under the guidance of Srila Prabhupada, you can give each other strength and encouragement and enthusiasm in this process. A pod vedením Šri Prabhupády můžete navzájem jeden druhému dávat sílu, povzbuzení a pokračovat v tomto procesu. And as you feel the peacefulness and the spiritual enlivenment in your own life, actually you want to give it to others who are missing that in their lives. A potom, když cítíte ten klid a štěstí v praktikování duchovního života, pak bude inspirování dávat to dalším, kteří to nemají. So in that way we benefit individually, personally, we benefit as a small group, and we try to benefit others. Tím způsobem máme z toho i my individuálně prospěch, máme prospěch jako skupina a snažíme se dávat to taky ostatním. And we make progress going back home to God. A děláme pokrok a jdeme zpátky domů, zpátky k Bohu. I'm not sure how long the class goes. Maybe there should be some discussion. Kolik máme čas? We have 8:45. Okay. So maybe we can have some discussion. Otherwise, there's so many more points to bring up from the report. Možná můžeme mít nějakou diskuzi, jinak tady je spousta dalších bodů v tom významu. About 15 minutes. Yeah. Asi 15 minut. It said that Srila Prabhupada says even if we become partially Krishna conscious, situation can be changed. If you can elaborate on that. Yes. Tam je řečeno, že i když se staneme vědomí Kršny jenom částečně, tak z toho máme prospěch.
Here Prabhupada says, the Krishna consciousness movement is meant to make people pure and perfect. Hnutí pro vědomí Krishny má lidi vést k čistotě a dokonalosti. If we become even partially pure as described in the Bhagavatam, nashta praeshu abhadreshu, a development of Krishna consciousness, then lust and greed, the material diseases of the citizens, will be reduced. I kdybychom se rozvíjením vědomí Krishny očistili jen částečně, jak popisuje Bhagavatam našta praješu a badrešu, chtíč a chamtivost, hmotné nemoci obyvatelstva se zmenší. So this is a beautiful verse, nasta praeshu abhadreshu nityam bhagavati sevaya bhagavati itama shloke bhaktir bhavati naishtiki. This is a verse from the second canto of the first chapter of the Bhagavatam. Toto je krásný verš z druhé kapitoly prvního zpěvu Bhagavatamu. And the translation is, by regular attendance in the Bhagavatam class, all that is inauspicious in the heart is destroyed almost to nil, and thus transcendental loving service unto the personality of Godhead is established as an irrevocable fact. I think it's 17. Takže tento verš 1-18. Pravidelným navštěvováním přednášek ze Srimad-bhagavatamu a sloužením čistým oddaným všechno, co je problematické srdci, je téměř úplně zničeno a láskyplná oddaná služba nejvyšší osobnosti božství, který je opěván transcendentálními písněmi, se tak stane nezvratitelnou skutečností. So it's explained that there are two Bhagavatams. There's the person Bhagavatam and the book Bhagavatam. Takže je řečeno, že jsou dva Bhagavatam. Je osoba Bhagavatam a kniha Bhagavatam. And by hearing from either the book Bhagavatam or the person Bhagavatam, a nasloucháním buď z knihy Bhagavatamu nebo od osoby Bhagavatamu, with seriousness and sincerity, naslouchání s upřímností a vážností, then the Lord who is situated in our heart as Paramatma, super soul, he becomes pleased. Tak v takovém případě Pán, který je v našem srdci jako Paramatma, je potěšen. And then we have the strength to give up these sinful activities and to relish. We have a taste for relishing Krishna consciousness. Potom získáme sílu, jak se vzdát hříšných činností a získáme chuť pro užívání si vědomí Kršny. And then the modes of passion and ignorance, which are symbolized or experienced by lust and greed. A potom ty kvality vášně a nevědomosti, které jsou zosobněné chtíčem a chamtivostí, These are gradually reduced. tak ty postupně zmizí. So once one devotee, Giriraj, at that time Das Brahmachari, he asked Prabhupada, this word nasta prayeshu abhadreshu, nasta means vanquished, prayeshu almost to nil, and abhadreshu is sinful activities. Jednou se oddaný Giriraj Brahmachari zeptal Šri Prabhupády, co to znamená, že to našta znamená zničení, praješu znamená téměř, abhadrešu hříšné činnosti. Co to znamená? So Giriraj Das Brahmachari said, why almost to nil, why not completely? Tak on se zeptal, proč téměř zničený, proč ne úplně? And Prabhupada's response was that that is a very special circumstances when it's completely mitigated these lower qualities. Prabhupada odpověděl, že to je velice speciální případ, když ty nižší vlastnosti jsou úplně zničeny. But as he points out in these sentences, even partially mitigated, then we experience such relief. Ale jak tady říká v tom významu, i když je to jenom částečně sníženo, tak zažíváme úlevu. To the point that we wonder how could we be so foolish previously. We did not understand the importance of hearing
from a pure devotee. Potom se divíme, jak jsme mohli být dříve tak hloupí, že jsme nechápali důležitost naslouchání od čistého oddaného. About your last point that when Srila Prabhupada told to Giriraj Maharaj that under special circumstances it is completely removed. So what are these special circumstances? Co se týče toho bodu, že ty nepříznivé věci jsou zničeny úplně ve zvláštních případech, tak co to znamená, ty zvláštní okolnosti? There's a purport in the second canto of the Srimad-bhagavatam, and Prabhupada writes, to become a pure devotee, two things are essential. Do významu v druhém zpěvu Bhagavatamu Prabhupada píše, jsou dvě důležité věci, aby jsme se stali čistým oddaným. One is to accept a bona fide spiritual master. Jedna je přijmout pravého duchovního mistra. And the other is to be born in a family of pure devotees. A druhá je zrodit se v rodině čistého oddaného. So that is very rare. Takže to je velice vzácné. I'd just like to humbly ask you if you can tell us about your first meeting Srila Prabhupada, and what stays in your mind as a Vapu connection with Srila Prabhupada that you had, you know, what do you remember? I know it's a very intimate question, but since we unfortunately didn't have a Vapu of Srila Prabhupada, we would appreciate to share with anybody who had this, so we can be in his Vapu as much as possible in this way. Já bych se chtěl pokorně zeptat, jaké bylo vaše první setkání se Šrilou Prabhupádou a co zůstává jako největší Vapu vlastně u Šrily Prabhupády, aby jsme mohli taky vlastně toho využít, toho Vapu. I met Prabhupada in India, in Bombay, in 1971, March. Já jsem se setkal s Prabhupádou v roce 71 v Bombay, v Indii. And at that time I had no interest in spiritual life. I was an atheist. V té době jsem vůbec neměl zájem o duchovní život, byl jsem ateista. I went to India on the invitation of a friend, and I went to photograph. Jel jsem do Indie na pozvání přítele a jel jsem tam fotit. And because my friend had contact with the devotees, I met Srila Prabhupada at that time. Protože ten přítel měl kontakt s oddanými, tak jsem se tam setkal s Prabhupádou. So at the first meeting, Prabhupada was very unusual that he did not speak one word to me about spiritual life. Tak na to první setkání to bylo velice neobvyklé a Prabhupáda mi vůbec nic neřekl o duchovním životě. Somehow he could sense that I was not prepared to hear anything. On cítil, že já nejsem připravená poslouchat. But I was moved because he was so gentlemanly and friendly and fatherly. Já jsem byla pohnutá s ním, že on byl tak gentlemanský a otcovský, přátelský. And also very personal. A velice osobní. And later on I saw the Indian people, how much reverence they had for him. It was overwhelming to see. A později jsem viděla, jakou obrovskou úctu měli ty Indové k Prabhupádovi. And so I became curious, also meeting his devotees and seeing their lifestyle. I became curious, what is this person talking about? What is he doing? A viděla jsem, jak se chovají jeho následovníci a začalo mě zajímat, co to je za osobu a co on vlastně dělá. And then as I started to hear from him and associate with him, I saw that what he was doing was sane and what everyone else was doing was crazy. No, když jsem se takhle s ním začala sdružovat a naslouchat od něho, tak se začala vidět, že on byl normální a všichni ostatní jsou blázniví.
I already had a feeling that what everyone else was doing was crazy, but I had no idea what was sane. Já už jsem tušila, že co všichni dělají, je bláznivé, ale neměla jsem ponětí o tom, co je normální. And then when I was around Prabhupada, I saw how he was tirelessly trying to give people Krishna consciousness with such love and affection and concern for their welfare, then it became obvious that I should try to accept his gift. A když jsem takhle byla blízko Šry Prabhupády a viděla jsem, jak se neustále snažil s velkou náklonností a láskou dávat Krishna vědomí ostatním, tak se pochopila, že bych to měla taky přijmout. He had such a personality that we were attracted to him, and he always tried to bring us to the higher understanding, the higher level of Krishna consciousness. Jeho osobnost byla taková, že nás všechny přitahovala a on se neustále všechny snažil povznést na vyšší úroveň vědomí Krishny. And he would, in India especially, there's so many misconceptions about spiritual life, it's just a mishmash. A zvláště v Indii, tam je tolik špatných pojetí o duchovnosti, je to takový myšmaš. Same word, mishmash. So Prabhupada had so many misconceptions to try to have people understand the pure and perfect message of the Bhagavatam. And every day from morning to night he would do just that. Takže on tam prakticky celý den od rána až do večera se snažil vlastně dávat lidem to správné pochopení duchovního života. And then in the West he had different challenges, because in the West we were like blank slates spiritually, but so many bad habits were there. A na západě jeho mise byla trošku jiná, protože my jsme byli jako bílá stránka, nepopsaná stránka papíru, ale měli jsme spousta špatných zvyků. So again, Prabhupada was tireless in trying to give us culture. Ale znovu neúnavně Prabhupada se nám snažil dávat kulturu. Recently his first female disciple, Janaki, had an interview that I was reading. Nedávno jeho první žákyně Janaki udělala nějaké interview, já jsem to četla. And she described before ISKCON was incorporated in 1966, Prabhupada would come to her house visiting. A ona tam říkala, že před založením ISKCONu v roce 1966 Prabhupada chodil na návštěvu do jejich domu. And Prabhupada had to instruct Janaki, when I come to your house, you should offer me something to eat or drink. A Prabhupada jí řekl, když přijdu k tobě na návštěvu, tak bys mi měla něco nabídnout, něco na pití nebo na jídlo. We were so cultureless, we didn't even know that when we have a guest, we should offer something to eat or drink. My jsme byli tak nekulturní, že jsme ani nevěděli, že když přijde host, tak mu musíme něco nabídnout na pití, k jídlu. So Janaki and her, at that time, boyfriend Mukunda, they were macrobiotic followers. Tak v té době Janaki a její přítel Mukunda byli makrobiotici. They ate in a macrobiotic restaurant once a day, and in her house she had no food. Tak oni chodili jenom jednou denně se najíst do makrobiotické restaurace a doma neměli žádné jídlo. But somehow she had orange juice donated by the government, so she would offer Srila Prabhupada a glass of orange juice. Ale měla doma nějaký pomerančový džus, který dostala od vlády, tak to dala, nabídla Šrilu Prabhupádovi. And she also described that at their house, Prabhupada would ask so many questions about American society. A taky tam říkala, že u nich doma se Prabhupada ptal na spoustu otázek ohledně americké společnosti. This was the first time he had left India, and he was trying to figure out how America worked. Tak to bylo poprvé, kdy on vlastně odjel z Indie a snažil se pochopit, jak funguje Amerika. So he would ask her about, she was living with this young man, Mukunda, and they were not married. And he would ask her, how is this going on? Tak oni žili spolu jako s tím přítelem a on se ptal, jak je to možné, jak to funguje tohle. So in this way Prabhupada was
establishing his understanding of the society so that he could preach effectively within it. Takže Prabhupáda takhle se snažil zjistit vlastně tu situaci společnosti, aby tam mohl efektivně kázat. And for him it was really, we were like animals. A pro něho my jsme byli opravdu jako zvířata. Two-legged animals. Dvounohá zvířata. And yet he didn't give up. He was so successful in his attempt. A přesto se nevzdal a byl tak úspěšný ve svém pokusu. By Krishna's grace. Krishnovou milostí. I think we have a few minutes left. Máme ještě pár minut. What are you doing now? What are you doing now? Where are you living and are you photographing? What is your... Otázka je, co Mataji Visakha dělá teď a jestli ještě fotografuje. In 1999, my husband and I moved with our children to a small community called Sharanagati in British Columbia, Canada. V roce 1999 jsme se s manželem a dětmi přestěhovali do komunity v Kanadě, Britské Kolumbii, Sharanagati. And this community, it's very remote. We had no electricity from the powerhouse. Ta komunita je velice vzdálená od světa, nemáme tam elektřinu z elektrárny. Each family makes their own electricity. Každá rodina si vyrábí svou vlastní elektřinu. And we have our gardens. We have a school just for the devotee children in the community. Máme tam zahrady, máme tam školu pro děti z té komunity. So we're taking inspiration from Prabhupada's words and trying to live a natural life, depending on the opulence of the Mother Earth. Takže si bereme příklad z Prabhupádových slov a snažíme se žít jednoduše a záviset na bohatství země, matky země. And a few years ago I wrote a book and illustrated with photographs about this community, so I'm using my photography in that way. Před několika lety jsem vydal knihu o té komunitě ilustrovanou fotografii, takže to focení takhle využívám. So many people speak very good English. Hodně lidí tady mluví anglicky. Thank you so much for your attention. Děkuji moc krát za pozornost. All glories to His divine grace. Hare Krishna. Zdaňme šakky.